Jasně. Štěpáne, co tady děláš? Jsem mi domů. Štěpáne, co tady děláš? Studuju. Jo, jde. To bude chceš maturitu, Štěpán? Štěpáne, ty chceš maturitu. Co děláš? Poslední děsko. To je špatný. Tak se posledný. Štěpán, jsi přistál do třetího ročníku. Jsi na sebe pyšnej? To je můj pedál. A to nebudu odpovídat. A myslíš si, že projdeš do toho, do čtvrťáku? No, budu se muset nemluvit. To se radši nemluví. No a počkej, to běžně u maturity, ještě to. Jak si představíš maturitu? Ty děláš vědět, že to řekneš. No a přijď na pohodu, jo. Co? No a daj ti, že jo, výpis nějaký, jo. Jo. Tobě takhle tam pojíš jít,